tady pár roztomilých zprávyček. Řidič projel hypermarketem a uháněl pryč do Japonska, tvrdil policii. Ale říkal to ve vejprtech. Česko se může vrátit do recese, varuje viceguvernér České národní banky. Já jsem méně guvernér a řekl bych, no, my jsme z recese ještě nevylezli, takže není se kam vracet. Tajná schůzka v zámku, od thrilleru k frašce, píší v zahraničí o puči v Lánech. To myslím, že odpovídá. Složitá hydra vztahů v podnikání a politice nás překvapila, tvrdí šéf útvaru pro odhalování organizovaného zločinu Robert Šlachta. To je šéf útvaru pro odhalování organizovaného zločinu a jeho ta hydra překvapila. Čili to je superhydra. Takže dejte pokoj s DPH, s církevníma restitucema, či vládu práva. Tak, to by bylo všechno. A nyní dovolte... Je tady pan Odvárka? Je, tak je to dobrý.